Tak jo, rychle ještě předtím, než začne epizoda, bych vám měl říct jednu věcičku, co se nám stala. A to je ano, že jsme šli do Nedru. Ale bohužel nám to nenahrávalo, takže vám ukážu, co jsme našli během toho, co jsme tam byli. Jenom tak rychle ještě před začátkem této epizody, takže jdeme do Nedru. A hned vám ukážu teda, co jsme udělali. Samozřejmě vygenerovali jsme se tady, v nějakém místě. A poté jsme šli teda, už si nepamatuju kam, podle torčí asi 200 nebo 300 bloků a našli jsme Nether Fortress, do které se teďka já jenom tak rychle teleportuju. Ano, vím, že cheatuju, ale abych vám to ukázal. Jako přišli se teďka, by mě to mělo portnout ke Blaze Spawneru, kde známe souřadnice, takže já se tam teďka rychle portnu. Tady někde by měl být Blaze Spawner, ano. Tenhle přesně tady jsme našli, jsme teda Nether Fortress, lovili jsme tady pár Blazeů, aby jsme teda měli Blaze Powder a mohli jsme si vyrobit, získali suroviny na, tady jsme si vyrobili ty Brewing Stand a různé ty poušny, takže doufám, že chápete. A potom jsme samozřejmě ještě tuhle Nether Fortress prozkoumali a našli jsme různé ty sedla a brnění na koně, jenom tak, abyste pochopili tu dnešní epizodu. Takže já už to nebudu zdržovat, tohle jenom tak rychle předtím, než doopravdy epizoda začne. A no, uvidíme se tam. Takže s tím čus. Tak jo, zdravím vás u další epizody z naší Command Mod série. Moje jméno je Smutí a tady dneska, stejně jako vždycky, vařím slanou. Každopádně nacházíme se teďka. Dneska budeme muset udělat pár věcí a já jsem dokonce. Dokonce tentokrát jsem to byl já, kdo to byl mimo epizodu, ale ono to sice byla taky, ale. Dneska budeme potřebovat tady Golden Nuggety, Keroty, Blaze Rod, Cobblestone, Redstone, String, Stick, Sklo a Netherworthy. Máš to všecko? Keroty, jak si říkáš? Nebo já jsem to všechno připravil, takže ti dám všeho půlku. Tak jo, tady máš na... Ne, mrkev mi nedáš. Na. Tak jo, tady dáš všechno půlku. Máš to přesně měřený, takže to neposer. Pojď sem a vykrafti si dvě zlatý mrkve. Chápeš to? Je to pochopitelný pro tebe. Sice nevím, jak se to dělá, ale zkusím. Dáš golden nuggety okolo mrkve. Proto jsem ti je dal. Za žádnou cenu to nejes. Ne, tak. Teď vem cobblestone. Bylo to dobrý. Teď vem cobblestone a na to dej blaze rod a udělej si brewing stand, nebo je prostě nějakou blbost, ve který si vaří lektvary. Tak. Položíme třeba sem, nebo já jsem. Tak jo. Teď pojď znova do craftingu a vykrafti si ze skla. Vykrafti si 6 lahviček. Jmenuje se to glass bottle. Glass bottle. Já to umím. Tak. Ano. Teď tak. Si to tam nasadím. Teď si to tam do toho dej. Tak. Ale blaze z toho. No tak jo. Pojď sem ještě zpátky. Ano. A další věc, co budeme potřebovat pro tuto epizodu, je prut. Za chvíli se dozvíš proč, takže... Vykrafti si ten prut. Tak jo. Zjistil jsem, že vlastně v 1.10 tady potřebujeme na to i nějaký ten blaze powder, takže si vezmeme tady blaze rod někde v nějaký česky jsem ho dal. Jo, mám ho. Tak neber ho všecky. Dám ti půlku. Tak. A kolik? Udělej si jenom dva. Tak jo, dej si ho tam třeba. OK. Tak. A teď pojď nahoru a musíme si dojít pro vodu. Nejdřív se nás vyspíme.
Pojď sem. A se jdi vyspat. Tak. Na mě kouká. Z. Taky spím. Tak jo. Pojď nahoru. A naber si do všech vodu. Naber si do všech vodu. Do lahviček? Jo, do lahviček, ne do kyblíku, prosím. Aha. Tak. Tak jo, teď ty lahvičky dej do toho. Tam se vejdou ale jenom tři. Ano, tak tam dej jenom tři. Tak jo, a nahoru dej Netherwort. A ono se děje celý hezky takhle udělá. Teďka vem to, tu zlatou mrkev a polož ji tam nahoru, aby se ti udělal potion. Tak. Co? Dělá se ti to? Ne. Proč se vůbec snažím? Proč se vůbec snažím? Tak a už tady máme Potion of Night Vision, což znamená, že to je potion na noční vidění. Takže bychom si to měli prodloužit. Tak, teď dej nahoru redstone a tím se to... A tím si to prodloužíme. Ano, tím se to prodlouží na 8 minut. Tak jo. Tak. Čekaj, na mě, já si to... Máme třikrát každej teďka. Jo, měla by si mít Potion of Night Vision. Tak. Tak, za druhé, tam udělej to samé, zase tam dej tři ty lahvičky. A dej tam ten Netherwort nahoru. Tak. OK. Tak. Abych vám vysvětlil, na co vlastně tady ty věci potřebujeme. Tak potřebujeme to na to, že dneska půjdeme hledat a doufám, že i dobijeme vodní dungeon, aby jsme si mohli dovolit další příkaz. Musíme totiž porazit nejvyššího bose ve vodním dungeonu. Když porazíme teda toho nejvyššího bose v tom vodním dungeonu, budeme si moct dovolit jeden příkaz a ukázat vám další nádhernou mašinku. Tyhle poušny teďka využijeme na to, nebo potom, až ho budeme hledat, na to, aby jsme viděli dobře pod vodou. A teď si půjdeme udělat i potion, který nám dovolí dýchat pod vodou. Tak jo, nech si tam teďka ty Aquatic Potiony a pojď, vem si svůj fishing rod, rybářský prut. A my, právě aby jsme si udělali potion, se kterým se dýchá pod vodou, musíme chytit žlutou rybu. Tu, nevím jak se říká, ale prostě žlutou rybu. Jo, tu pufferfish. Hele, teď něco chytím. Jo, mám, ale jenom, mám tady to. Takovou tady. Aha. Potřebuji tu nejvzácnější. Takže dům nebude. Žlutá je dost vzácná. Já ti řeknu kdy, jo? Šumaria. Teď! Já se jí mám. Tak já zkusím mám pufferfish. Samozřejmě potřebujeme jít dvakrát, ale jo, takže ještě jednou. Jo, ještě pro tebe. 12 seconds later. Tak jo, že by mi zabírala. Ať chytni se. Teď. Já jsem chytnul misku. Tak jo, právě s Lalinou rybaříme asi tak 10 minut a... Jo, no, zabírá ti. Tady ta. Bohužel. Po 10 minutách je stav, že já chytil misku a tuhle žlutou a Lala má tři ty normální. Hele, mám druhou. No jak dneska. Tak já jsem chytil pro tebe. A zkusím ještě poslední pokus. Jo, mám jí. Máš taky tu žlutou? Jo, mám. Tak jo, Lala teďka taky chytla tu žlutou pufferfish. Takže máme dokonce tři, to je super. Děláš si prdě, už takhle jsem třikrát na mě skočila. A už tři, čtyři mě zašlápla. To si opravíš, Lovano. Tak jo, tak jo, jdeš se tam udělat. A... Rybu si tam dal? Jo, tu rybu si tam dej udělat. Musí to mít... Nebítí pod vodou? Musíš mít ale Aquatic Potion. Tak
To a potom si udělám ještě dalších 6 a trošku si ještě přiděláme radši víc. Tak jo, já to už mám. Tak, máme tady nadýchání pod vodou, ale já si, já ještě, když mám tu druhou, tak si přiděláme ještě další. Díky. Takže reálně mi teďka dala sedlo a to budeme potřebovat, za chvíli si ochočíme nějakého koně. Mám samozřejmě i jabka, takže všechno máme připravené na cestu. A k čemu budeme potřebovat koně, to je... To je odpovím. Budeme potřebovat koně k tomu, abychom se dostali k oceánu co nejrychleji a co nejrychleji zase zpátky. Chápete? Já a Lolana teďka půjdeme si ochočit nějaký ty koníky, ale ještě předtím si nasadím pro tuto epizodu, speciálně jen pro tuto, tu úžasnou helmu, kterou jsem hledal z taky bloků a umožňuje mi lépe vidět pod vodou, což je teda super. A to je asi tak hlavní význam, proč ji mám. Tak. Máme teda připravených, já mám 4 poušny na dýchání pod vodou a 6 na night vision. A je. Tak neštvi. Co, kámo? Ten, ten friend? Friend. Má tě rád? I ne. Mě zatím taky ještě ne. Pojď ty bed, hnědej bedroku. Já mám bedrok. Já jsem těpka, tak dělej. Hele, mě už má rád. Je mě taky. No... Já to nejde docela dobrý, takže já se nechám. Jdeme teďka hledat moře, aby jsme našli nějaký dungeon, ten vodní. Budeme hledat s F5-kou? Jakým, jako F5-kou? F5-ku jako... A tady je nějaká řeka, takže já bych sledoval třeba tu řeku a... Jo, tamhle podle mě, pojď za mnou. What the fuck? Co jsi ty? Oh, ano, já se nechci vidět. Já zkáčku to. To je jedno. Já nevidím zase tebe. Jedno. Tak já nasleduji teda mě nebo mýho koně. Tak jo, no pokračujeme dále. A další řeka skončila neúspěchem, takže zimní řeky netečou do moře, ale tečou do ničeho. Musíme jít rovně, aby jsme to nejeli dokola. Tak jo, já a Lalana teď pokračujeme přes další a další biomy. A ujeli jsme teďka, nechci se podívat, asi 2000 bloků. We'll be right back.
Tak jo, právě jsme ty koně zaohradovali tady na kraji moře a já teďka vykopu trochu dřeva, aby jsme si mohli postavit loďku a našli ten dungeon. Nakop si taky, ať ho máme pro jistotu víc, když jsme třeba udělat novou loďku. A popravdě jsem se ještě nikdy nevez v loďce v jedna desíce, no jedna devíce, nevím. Je to docela těžký řídit. Prostě ve verzi, kde má loďka ty ultra super čupr pádla. Tak jo, mikrofon je 4 hodě každej a vyrážíme na výpravu. Nemůžu si již ani hejbat s tím myšlím. A vypijí Night Vision Potion. Au. Ať vidíš pod vodu. Jo. Vidíš pod ní? Jo. Jež krása, vidíš to? Já jsem si nám to hodí. Nabrala lahvičku. Ten svět pod vodou vypadá dost jinak. A my hledáme Deep Ocean Biome. Což znamená biom s hlubokým oceánem, což tento pak vypadá asi není. Neříkejte, že to, neříkejte mi, že to je jenom jezero tohle. Ne. Lol, my našli ten ostrov, kde jsou jenom, kde jsou ty. Lol. To si beru domů taky. Jo, já taky. Takže. FPS. Právě. Jo, že by tady. Tak co líbí se ti na výtkový lodě? Mně se líbí teda moc, hlavně jezdí rychlejš než ty starý. Je pravda, a líp se řídějí. To mi ani nepřijde, ale to je no. Aha, tak. Patička? Nevím. Nebo půjdem přes to? Půjdem přes to asi, já nevím. A čekaj na mě teda, musím. Tak jo. Dopluli jsme nakonec oceánu nebo moře, nebo co to je, a bohužel v něm žádný dungeon nebyl a důvodem toho je pravděpodobně i to, že to nebyl správný oceán, protože my potřebujeme ten hluboký a tohle byl nehluboký. Chápete? Tak koně máme někde v čoudu, takže musíme jít po svých. Tak jo, ale souhlasím s tím, že se pokusíme teleportnout na náhodné místo a najít ten oceán. Tak jo, našli jsme další oceán a doufáme, že v tomhle oceánu snad už bude ten dungeon. Že jsme opravdu daleko. Tak jo, ale no, hledej. Hledej. Tak nemusíš jezdit za mnou, ještě když ho najdeš, tak řekni, jo? Rozdělíme se, ať je to rychlejší. Tak snad nějaký najdem, no. Ale ty pluješ tam, co já. Ne, já jsem se vypil první. Ty furt zatáčíš. Jo, našel jsem dungeon, našel jsem ho. Já jsem našel dungeon. Tak jo, připrav se. Dej si meč do ruky, připrav se na souboj a ještě než se ponoříš, vypij potion na vodní dýchání. Tak. Tak jo, máme teda Seal, Night Vision, vypiju ještě jeden.
a pokusíme se dobít toho velkého bose a potom si budeme dovolit nový příkaz. Oje, konečně jsme našli ten dungeon, já jsem tak šťastný. Oje, tak jo. Loďko, ty jdeš se mnou a jdeme. Chtěl by to ještě ty rychlý boty, se kterým můžeme plovat rychle, ale to jaksi. Myslím si, že ani nemůžeš kopat, co? Nebo můžeš to kopat? Wow, wow. Co? Já jsem tak. Ten velký tady přede mnou teďka projel. Au. Tady ubírá srdce. Lol. Já pravdě jsem tady v tom dungeonu ještě nikdy nebyl. Hodně, hele. Říkám. Tak jo, dělej, dej. Já jsem skoro mrtvá, hodno. Můžeš kopat? Jo. Nemůžeš. Já můžu, já se jdu prokopat, kašu na ně. Máš to užít si. Ha, tady je ten Ender. OK. Čau, kámo. Skáváš tady, já tak jdem za tebou. Myslíš si, že, Mining Fatigue to zastaví náš Gigadrill? To mě. Já jsi to skoro měl. Jel jsem tam. Ha, pojď. Ty hajzle. Už mi zase přijel ten... Nevím. Je mrtvej. Pěkný noob teda. Pěkný noob. Tak jdem to tady ještě vylutit. Tady by měly by být tady nějaký gold bloky nebo něco takového. Jo, a to myslím, že to tady i vludiště. A třeba se zrobit ty mining fatigue. Trojky. Co mě to bylo znovu, když už je mrtvej? Tak mi to může dát znova. Já taky nevím. Ty hajzel. I po smrti se nám takhle budou mstívá. Nechci, abychom to tady vylutili. Co kde vím? Skoro mám rozkopaný jeden blok. Tak. Tak jo, jsme úplně ve středu. A teď se pokusíme dostat tím gold blokům, nebo co tam je. Šouradě mi na tom moc nezáleží, ale tak je to nějaká trofej, ne? Tak to berem. Který? Ten blok skoro rozkopaný a potom to nějaký tam ještě nějaký hajzl než je. Je aspoň neknockbackoval. Máš. Já už můžu normálně kopat. Jo, vykopejte rychle. Jo, mám to. Je tady ten poslední? Jem. Už zase. Jo. Už nemůžu, protože zase kolem mě projel ten. Hej, co? Já budu moc za chvíli. Tak, pojď, vykopej se poslední gold block. Sláva, tímto jsme teda doplnili tento dungeon s těmito pěkně noobskými dobečkami. Pro tebe jsou noobský. Tak já zabijím, proto mám ten sílu, že jo. Ale tam asi nějaký další, ten starší. Jde sejmout. Tam proto nám toto dává. Tam asi, já chci sejmout ještě. 12 seconds later. Já mě zabijí. Ten co? Au. Au. Pěkný noob teda. A few moments later. And now I will wreck your butt. Jaký nesmrtelné, dělej, chci už nimi už. Já už jsem chcípnul, protože aha, už to chápu. Tak jo, teď jsme se teleportovali zpátky do našeho domu. A ano, nejsem poctivý. Každopádně, doufáme, že dnešní epizoda, která byla konečně trochu více připravená než ty minulé, líbila. A že jí dáte like, nebo že nám dáte odběr, aby jsme měli motivaci dělat naši videa. Like pro Ferdu, prosím. Každopádně, my se sami dneska rozloučíme, jmenuji se Smuky, tohle je Lalana.
A tohle je Ferda. Jo, a tohle je Ferda. Až zatím. Čau.